Ahoj, takže zdravíme všechny Pokémon fandy. Protože teď se podíváme na novou edici Tempest, která bude poslední z řady Sword and Shield. Tu máme klasicky Elite Trainer Box do sbírky krabiček. Ale aby jsme neotvírali jenom ten Elite. Tak do sbírky. Evolucí, tady máme Glaceona Beastar, kde jsou podle mě 4 balíčky a 2 promokarty. Myslím, že už jsem otvíral Litelna, tady na tom promu. Velká, jež jsem se stěknul do kamery. Teď je ta velká výstá karta. Kdyby mě někdo věděl, jaký album tady na ty karty, tak klidně napište do komentářů, protože já jsem se chtěl koupit folie. Tady ty jumbo karty, ale tady ty karty jsou tak jumbo, že se nevědou ani do těch jumbo folí. Takže bohužel nevím, do čeho je dát. Tady teda Večkovej a Beastarovej Glaceon. Mám tady někde slídy. Možná zde. Možná zde. První. A. Druhý. Žebaně tady první kód. A dva paličky Fusion Strikes a dva paličky Evolving Skies, takže šance na Umbrella Gengar. Každopádně Fusion Strike. Tady mám celý boostřík ještě, takže šance na Gengara bude. Šance na Gengara bude. Podíváme se do toho. Takže prostě koldisko. Klasicky bílé, takže nás vlastně nic nečeká. No já jak zhodu. Dynamo. A Kursola. Na réru. Tady máme černý kód. Černý kód značí, že by tam něco mohlo být. A skutečně tam něco máme. Dívečko. Bunery. Ale vyrzou a tady máme číslo 6. Tak to nebude nic velkýho. Je to Breloom. Na rečku. A Evolvingska. Tady se která teďko hodně stoupla na cenu. Máme tady černý. O, něco tam máme vzadu, tak se podíváme ještě do druhého balíčku. Ještě rovnou rozhodnu ten druhý. Tady máme taky černý kód. Tak to je asi. Ale to je nic nejde. Tady bude holo Goldak.
Krastlo na rozholu a holo. Ludikolo na holu. Tididi. Smátý klípek. Jasný to člověk. Nebo Pokémon. Ten tak kruhá. Je pototás na reverse holu. A tady máme číslo. 100. Takže taky žádný ultra rero. A je to Garbodor. Garbodor V. No, každopádně dvě Včka. A jedno holo, to si myslím, že je hodně dobrý z toho jednoho premium boxu. To se nám občas nedaří z celého Elite Trainer boxu, uvidíme, jak to dopadne dneska. Protože Lost Origins, Astral Radiance. A je teda to Astral Radiance, myslím, že to bylo úplně katastrofálně. Takže doufám, že dneska se k nám smůla otočí zády a konečně si zase vytáhneme z Elite Trainer Boxu něco pěkného. Každopádně tady brožurka krásná, kterou škoda, že už nedáme i k Magicům. Ale každopádně dneska bychom chtěli vytáhnout. A samozřejmě tady ta Lugia B. A taková je Randalis, ale já bych sem chtěl. Bohužel tady asi nemá opak verzi. Má. Je tady Vulpix. První 150, takže určitě bych se nezlobil za Vulpixe. Každopádně uvidíme. To nás tady čeká. Pěkné. Maličku. No, někde tady bude kot. Další. Takže kdo chce, může využít. Tak vyndávat nebudeme, zbytek už dobře známe. A jdeme na to asi maličku. Tak pojď, pojďme. Začínáme hned černým kolem. Což by mohlo být dobrý znamení. Takže první černý kód dáme stranou. Máme tady druhý černý kód. By taky mohl být dobrý znamení. Dáme stranou. A teď už máme bílej. Bílej kódisko. Ale samozřejmě i v bílém kódu může být karta Trainer Gallery třeba. Takže na to. Někde. Tlaka. Tvailman. Merit Durant. Candice na reverse. Fion. Fion na rearu. A stále koukal, co tady za pokeše. Ty nějaký jsou základů, nějaký ty z první 150. Případně máme ty další černý kód. Tak jako... myslím, že tenhle Light Trainer Boxy bude asi nejlepší v poslední době, co jsme otvírali. Aspoň doufám teda. Kilia. Venomon. Ten je z první 150. Tak to je super. Smírbil, Litten, Pelletil.
Manemín, Reverse Hulu a Frostlass. První 150 je stejně best. Beru. Pinda. Pikachu je tady. No vidíš. No i bet. Krokorok na reverzu. No i verin na reru. Čtvrtý černý kout. Takhle by to šlo, kdyby každým Elite Trainer Boxu byly 4 černí kódy. Takže tohle už tady dlouho nestalo. A dokonce je tady pátý černý kód, tak to jako samozřejmě je ještě hezčí. A tady je holo. Takže holo nakonec. Goldbird. Oh, paráda. Ponyta je tady taky. A Venonat. To se ví. Venomoth samozřejmě. Sigilip na reverzu a Ariados na holu. Radiant. Jinak myslím, že je tady i Radiant Alkazam, jestli se nepletu. To by bylo taky super, tak jdeme na to. Golbat po druhé. Dratini. Ty ale ten taky spolu 150. Kling, Stunfist. Brixen na Reverse Holu a karta číslo 70 je Meville V. Takže máme tady první Včko. Jdeme dál. Fletching, The Clank, Petilil. Vilmer. Na reverse hole. A tady máme Leafy Camo Poncho. A zlatý trenér. Jelikož víc běhatel než hráč, takže tady ta karta je pro mě taková jako úplně vlastně nic moc. Nevím, nemusím tady ty zlatý vlasti. Sandy Osirlix Indy. A je tady. Měl jsem pravdu. Radiant Alkazam. To je boží karta. A ještě za ním číslo 199 Unown V-Star Rainbow. A poslední balíček, tam vypadá, že máme taky Dolphin Brixen, taky nějakou Rainbow kartu. Někdo Spinda na reverzu.
Je to číslo 200, je to nějaký trenér. A je to worker. Rainbow. Trenérka. Vyzněte tři karty. A diskartujeme stadium během hry. Nebo dobře. Takže... Myslím si, že konečně povedený Elite, tedy Nebox, protože jsme tady vlastně měli tři karty nad to číslo 195, takže jakoby ultra rare. Takže za mě asi hodně dobrý, ten Alkazam je parádní. Fika mu pončo, nevím, no, tady ty karty většinou jako nějakou závratnou cenu nemají. Ale uvidím, podívám se na to. Každopádně to byla nová Pokémoní sada Silver Tempest. A Glaceon V-Star, takže konečně se nám zase povedlo s Elite Trainer Boxu. Každopádně se mějte krásně, skládejte básně a zase u nějakého dalšího kartičkového videa. Ahoj.